turu, tu, tu, turu, tururu, tururu, tu, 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 turu. A da, ta, ta, da, ta, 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 dam, ta, da, ta, da. To je Pavlínčina poetická chvilka. Ne, pojďme, Pavlínko, pojď. Ještě nám něco řekni do kamery. Já jsem strašně stydlivá. Že? Ukážu ti akorát svého chobota. Jo, takže to je budoucí právnička, která bude možná mít brzy doktorský titul. No, brzy. Měla stipendium, má samé Ačka a Bčka. Je jedna z nejlepších na škole. A doufám, že tohle budu moct, strašně se trápí. A doufám, že tady tohle budu moct potom předložit jejím klientům. V blesku to prezentuj. Postižena. Tati,